Vítejte v Josefově na tenisovém turnaji. Sluníčko nám svítí, nálada je perfektní, sportu zdar. Kačka a Barča nám krásně uvedli jedno bezvadné sportovní dopoledne v Josefově. Tradiční, již 11. ročník tenisového turnaje pod názvem Josefov II. Open nese název podle historického milníku obce Josefov, která je těsně spjata s císařem Josefem II. Její vznik se datuje až do roku 1782. Pořadatelem turnaje je jak jinak než obec Josefov v čele s panem starostou Vojtěchem Pospíšilem. Tak pořádáme tady Josef II. Open, náš tradiční tenisový turnaj ve čtyře, mohou to být i smíšené, u nás nehrajeme si na nějakou genderovou nevyváženost nebo vyváženost, takže mohou to být smíšené, nesmíšené dvojice, dneska tady máme jednu smíšenou dvojici, uvidíme zda uspěje a vyhraje. My jsme rádi, protože snažíme se sport podporovat v obci, protože jsme malí a mimo teda stolní tenisty, nemáme tady sportovní kluby registrované. Takže to pořádáme my jako obec, ať už fotbalové turnaje, tady tenisový turnaj, vestiga hokej, prostě nejrůznější tady tyto sportovní tkání a myslím si, že pro ty naše občany a primárně i mládež, anebo ty aktivní se snažíme, aby se vyžili. Sešlo se nás celkem 8, to znamená 4 týmy. Dnešní den je taková nižší účast než obvykle, bývá nás víc, to znamená tak někdy kolem 16 hráčů. Proč myslíte, že je ta účast nižší? Tak vydařilo se počasí, možná někdo tráví už nějakou začátek dovolené u vody, anebo možná právě to, že taká vysoká teplota, tak to některé lidi odradilo od toho, aby se tady pařili na tom slunci. Jak aktivní sportovci jsou občané v Josefově? Tak podle mého názoru jsou hodně aktivní. Máme tady fotbalové hřiště, víceúčelové hřiště, kde se hraje právě ten tenis, nebo nohejbal, volejbal. Takže myslím si, že občané Josefova tomu sportu holdují. A ještě poslední otázka, jaká bude cena pro vítěze dnešního turnaje? To já netuším, je to takové trošku tajemství, to nám odhalí starosta, až přijede. I když teploty šplhaly až ke 30, na výkonech hráčů to znát nebylo. Nálada byla bojovná, hráči šli opravdu do každého míčku se zápalem. Po sportovním výkonu si právem zasloužili chlazenou limonádu nebo pivko a paní Hasilová se starala, aby žádný ze sportovců nebyl hladný. Jak všeobecně obec podporuje sport? Tak to, jak jsem říkal, podporujeme naše stolní tenisty, ale jinak ty naše sportovní utkání amatérské pořádáme, financujeme, dáváme tam občerstvení, ceny a samozřejmě máme tady dětské hřiště, což primárně slouží malým dětem do těch nějakých 12-14 let. Letos jsme se rozhodli, že tam obnovíme herní prvky, protože některé už jsou v havarijním stavu a nemohou se používat, tak jsme se rozhodli je obměnit a doplnit novýma herníma prvkama. Požádali jsme o dotaci Jihomoravský kraj, věříme, že budeme úspěšní. Nejmladšímu účastníkovi bylo 22 let, nejstaršímu 65 let. Je jim velmi aktivní člověk a sportovec Antonín Pihar z Josefova. Pane Antoníne, co vás motivuje k tomu být sportovcem? Já odmala sportuju a sport mě baví a naplňuje mě a snažím se, abych s týma mladýma ještě nějakým způsobem jim mohl zdorovat a snažím se jim vyrovnat. A to je asi to, mě naplňuje nejvíc. Co byste vzkázal všem lidem, kterým se nechce sportovat? Kterým se nechce sportovat, aby to zkusili a aby se toho nebáli a už od těch počítačů, aby přišli na ty sportoviště. Je to tak. Nějak jsme během těch 2 let epidemie covidu zlenivěli. To asi každý na sobě cítí. Je třeba najít vnitřní sílu a vzít si příklad třeba z pana Antonína z Josefova.